Tak, a teď se vrhneme na Berserker. Takže Berserker Predator. Tento je z první série, tenhle z druhé. Zkusíme vyměnit hlavy. Takže jak by to vypadalo, kdyby tento Predator byl měl zbarvené takhle to tělo. Určitě to bude vypadat bezvadně podle mého, ještě jsem to neskoušel. Jak, tak jako u klasika. Ale doufám, že až přijde, tedy, no, až bude k objednání Berserker Predator se City Hunterem, že bude daleko lepší, že překoná jak tu druhou, tak i tu první sérii. Tak, a nyní se podíváme tedy už na ty výměny hlav. Tak, teď je máme bez hlav. Tady to je z druhé série hlava, tady to je z první. A tak jako při klasikovi jsem doporučoval sundat kanon, tak tady to opravdu nejde sundat kanon. Tady musíte dávat hodně velký pozor, abyste nepoškodili ani kanon, ani tu hlavu. Hlavně u té hlavy z druhé série, u toho těla, u toho berserkra z druhé série tedy. Neboť má ty otevřená kusadla trochu jinak než klasik, neboť tady to má otevřené, tak se může stát, že se vám urve. A to by byla velká škoda. Tak, a nyní teda zkusíme vyměnit ty hlavy. Takže takhle, jdeme na to. Tak, a jednoznačně, co bych řekl. Určitě by byl lepší, kdyby Berserker z první série byl nabarven takto. Protože teď se mi Berserker s tou maskou líbí daleko víc, než se mi líbí s tím zbarvením z první série. Takže se na něj podíváme tedy detailnějc. Stůj, potvora. Tak. Padá opravdu vražedně. Ten postoj, ta maska, ještě ten kanon, kdyby šel tak trochu malinko. Tak, teď vypadá Berserker opravdu hrůzo strašně. Kdybych Berserkera potkal v noci, tak se určitě leknu. Takže zatím ho dáme stranu. Jinak opravdu to tělo je hodně detailní oproti té z první série. Tak, takže Berserkera dáme stranu a podíváme se teď na tady toho. Jak má tmavší hlavu, tak mu tam moc nesedí na tomto těle. Ale vypadá asi tak jako tady ten Predator, klasik Predator s tím tělem z druhé série. Taky tak bezvadně. Ještě co mi tak napadlo, a co by vás asi zajímalo, teda nevím, jestli by vás to zajímalo, ale zkusíme sem dát, Berserkerovu hlavu Falconerovi. Aspoň abychom měli nějakou jakousi představu, jak by tedy Falconer, kdyby toho Hot Toys a NECA udělali a no, oni by to chtěli udělat, ale nedovolili jim to autoři filmu, jak by mohl Berserker, teda Falconer vypadat bez masky. Takže jdeme na to. Takže tady máme Falconera a teď mu zkusíme dát hlavu Berserkera z druhé série. Ano, jakž takž by teda tedy Falconer vypadal, vypadá to opravdu děsně. Jo, ono je to možná tím, jak je to Berserkerova hlava. Kdyby to byla trochu jinak zbarvena, tak by jsem říkal trochu jinak, ale Falconer se mi daleko víc líbí takhle. Krásná maska. Prostě opravdu Falconera. Bych od toho to již opravdu chtěl. Doufám, že zbydou nějaké peníze. Tak. A to bychom tedy měli u konce dnešní
tak trochu recenzi, na půl recenzi, takže tomu sundáme a zase to dáme Berserkrovi. Tak, a dnešní malorecenze je u konce. Doufám, že se vám tohleto líbilo, neboť mi to napadlo jenom tak, když jsem koukal na klasiky, že mi to napadlo. Takže já se s vámi rozloučím a budu se na vás těšit někdy u nějaké další recenze. Mějte se a opět naschle.